Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u našeho úplně prvního videa. Wind Resort Simulator 2 Completed Edition. Dal bych single player. A vybral bych nějakou hru, uvidíme. Můžeme dát save game, máme tady nějaký tip. A jsem dát novou hru. Já bych dal tohle. Nebo normální hlašky. Dáme to. Všechny modely se jednou. A uvidíme, jak to teda bude. Tak, už se mi to načetlo. Asi, že nechceme to. Takže můžeme z té dveře. Vstoupíme. Změníme kameru, se na to a jdeme asi k naší první lampě, která je a tady někde, jestli teda vůbec máme nějakou lanovku. Jo, máme lanovku. Horvába. Musíme najít nějakou jednu lanovku, kde je mapa. Podle mapy se pak rozhodne, takže já jdu najít nějakou mapu. Tady žádná mapa není, když jsem myslel, že tady bude. Nikdo neviděl. A mám lanovku. Ale asi naše lanovka bych předpokládal, protože vypadá podobně jak z toho obrázku. Jo, řídím jako piráci, no nic neví. Takže jsme tady. To je teda asi naše lanovka. Doufám, že jo. Hned zjistíme. To je za lanovku. Slope 3. A jak se nám to tady jmenuje. Já nevím, jakou jsme aktivní. Jestli je to Slope 3. Je to tohle. To Bčko. Dorfbán. A? Máme Dorfbán, takže to je naše lanovka. To je pěkné, to je pěkné. OK. Takže se budu muset dostat nahoru. A fakt se mi nahoru nechce. OK, já jenom si věc, takže se o toho šedím, ale dobré. Tak to rychle jde. Se podívat nahoru. Tím vezmu auto asi. A vyjedu nahoru, ať uvidíme. Jedu po sjezdovce, to nevím, jestli úplně nejvýhodnější. A už jsem slyšel zvonek, takže už se bude rozjíždět. A já si musím dostat nahoru nejdřív. Dejte mi minutku. Koukám, že můj pick-up tohle nevyjede. Kdybyste se ptali, na jaký mapě teď jsme, tak jsme z Enter Simulator 1, ne dvojky, ale jedničky. Nejsem si 100% jistý, mám pocit, že jo. Jedničku jsem nikdy neměl teda, ale myslím si, že to tohle jednička, tak když to mapa z jedničky. Pak se můžu podívat na moji druhou savenutou hru. Možná jednodušší tam jít pěšky. No a ta druhá savenutá hra je
Mimochodem vůbec nevstalo. Tak musíme to nějak pojmenovat, to je nějaký dobrý. Mě hrozně zajímá, co je tohle za nálev. Pak zjistíme. Nějaký Whitner si myslím. Svítí nám, ne, ještě že neměl. Lanovka se nám pomalu rozjíždí. Jdeme se podívat, kdy pojede první kabinka nahoru. Už jede první, vidíte to? Už jede první. Počkáme na tady ve stanici, je to brždění. A nebo rychle? Dobře, to bylo trochu špatný. Zkusme to pustit znovu. Jakmile uvidíme kabinku, jak přijíždí, tak to stopneme. Emergency stop. Možná až moc brzo, jde další pokus. Už na to kašlu, uvidíme, jak bude brzdit. Musím říct, docela hezká brzda. Se svezem. Svezem se takhle v kabince dolů a uvidíme. Aha, tak se nám to vyplo. Musíme dát passenger mode. Teď zalezím dovnitř. Otevřít entrance RH, otevřít, rozsvítit. Open. Exterior. Super. Tam passenger mode. Jo, takže už to je. Přinesím sem, nevím, co to je za to číslo. Hned si podívám, protože to byla jednička. Ne, je to 08. A jedeme. Nevím, jestli už jezdí lidi, vypadá to, že jo, tak uvidíme. Jak lanovka funguje, všechno vypadá dobře. Teď se stoupíme. Děkuji moc za svezení a tady končím. Jo, lanovka funguje. Takže tohle by bylo asi všechno pro dnešní. Vidíme, pokud vám video bude líbit, zanechte like a pokud se na to hlavně bude líbit, tak rozhodně bude druhý díl. Druhý díl bude určitě, takže se určitě vyplatí zůstat a dát odběr se zvonečkem. A uvidíme se příště. Čau!